Tak když ucuknu. Neucukneš. Když ucukneš, tak ti propíchnu žíly. Umřeš. Jak to tak chceš? Já ne. Srdíčko takhle? Ne, takhle, obráceně. Počkej, obráceně. Takhle ne. Jako by to bylo spíš k tobě, jako. No, takhle, aby to bylo špičkou ke mně. No? To bych právě nedělal. Proč? Protože se to vždycky dělá takhle. A proč? A to vypadá takhle líp, ne? Chápeš, když to budeš ukazovat, tak to ukážeš z hůru. Ne, takhle, že jo. Koukej, když mám kerku. Takhle. No, jo, samozřejmě. Takhle, ne, víš co. Nikdy jedno. Ne, počkej, tak to. Vždycky jsme to kérovali prostě tak, aby se to ukazovalo takhle. To je divný. Stejně to máš, že jo? Vždycky to je prostě takhle dolů. No právě. Ne, prostě takhle. Jo. A jak to chceš, velký? Já nevím. Nějaký takhle jako... jsi říkala, ne? Marš. Takový? To větší. Je, no takovýhle, to je hezký. Jo. Povede se ti to. Takhle? No. No, takhle, ale aby to bylo tady, ne přes ty žíly, chápeš? Chápeš? Jsi náročná. Takhle, jo. No, ale ne šejdrem. Ale... Takže rovně to chceš. No. Ještě k tomu rovně? No, ne, to si udělej na stranu. To by bylo blbě, na stranu si to udělej. To vypadá jako, že bys měl... Prosím, že dobrý, tak jo, takhle. Řekni se, jak velký. No malý, abych neplatila milion. Prostě si musím ti řekl, to se prostě už nemění. Jo, ty si to pamatuješ, to určitě. Tak dáme velkou cenu s velkým srdíčkem. A to je barce dobře? Yeah. To je hezký. Tak mi to můžeš takhle nechat. Jo? Ale jenom s tou fixou, baby. No, nechceš to větší? Ne, takhle to je hezký. To stačí, já jsem myslela, že mi to uděláš ještě menší, takhle to stačí. To takhle. OK. Jo, to je asi dobrý. Jo? Že jo. Hele, ale teďka to bude bolet, co? Teď už jo. Děkuji upřímně. Fakt, hele, jako... Co? To strašně bojím. Tak jo, tak chci... To je. Máš jako čeho bán? Počkej, fakt jako se ze mě nedějí prdel, jako já se bojím. Co to je? Co to je? Kam jsi? Sorry, že jsem to musel odložit. Já jsem... V pohodě, já jsem akorát... Já jsem... A z čeho, co ti dělali? Hele, našli mi... Prostě mě bolel zub, tak jsem šel k zubařce. A tady mám prostě nějaký špatný ten kanál, myslím, že mi to čistí. Jo, rebou mi to nějaký drátky. Ukaž to fakt ale hezky. Jo. Budu brečet. Hele, jako brečel tady je kluk. Takže když budeš brečet, tak ukaž. A budu třeba křičet? Ne. Brečeli kluk. Horší jak piercing. Podle toho kam? V pupíku. Ten nemám. Třeba do jazyka. Jo. Že je to horší? Máš do jazyku? Ne. Nevíš, že to bude do jazyka. Ale bude to strašně, teda jsem se neslyšela. To vojení bude. Je tady hlavní, vidíš to? Už to začíná. Ty ve mně strašně blbě. No. Já z toho mám strach docela. Jako také, já taky, ale tebe to bolet nebude. Já už jsem si to zažil dost. Já už nepotřebuji. Ta pusa je dobrá tam. Jo, no. To je hustý. Budeme z toho týc krev? Prým. Hodně. Ha
co? Co je normální? Prostě jako když si... Škrábneš? To bolí jako škrábnutí? Ne, to bude týc krev jako škrábnutí. A bolí to jako škrábnutí? Když se potřeš, tak já nevím, ty spadla jsi někdy třeba na kole nebo tam? Já nejezdím na kole, já se bojím, že spadnu. Dobře, jezdím, ale já, tak, spadnu. Já jsem nespadla na kole. Ne, jako když jsem spadla já na koni, tak jsem si vyrazila dech. Super. A to bylo hrozný. Takže to bude třeba míň, než pát skloně, prostě, když prostě se mnou mrzklo zem. Super, ty jo, fakt dík, že srovnáváš mé tetování s pádem. No ale tak to, nevím si to, tak to je něco podobného, že když prostě, jako kdyby tě někdo se z 1,50 m hodil na zem. To je něco podobného. To si píš, někdo vyhodil okno. Jo, no. Prý, chutě. Počkej. A tak když ty se kamarádi s tou, ne, jsi říkala? S kým? No ale ona, prosím, to je takový chlap, ona vydrží všechno. Asi jo, když jsi říkala, že tu stáš. A blonděta. No. Já nevím, jestli je snad. Znáš ji určitě. Dělal jsi to ACS, myslím, anebo Fight or Die. To jsem nikomu dělal, co jsi prostě odmítám kérovat. No, se nedivím. Taky píčově, nedivá. Jako už jsem nechal vidět tvá slávy. Furt s pravicí nahoře někde. No, přesně. To je ona. Co? Když jsem to kéroval úplně tak strašně rychle, aby to bylo už prostě... Jak to? Kouk, jak jsem klepou ty ruce. Klepou nám. Přestaň, jako. To je fakt. Bude? A tak dlouho? Počkej, tohle už se počítá do těch 10 minut? Nebo to budeš tetovat 10 minut? To už se počítá. Ne, počkej. To už jsme tady dělali než 10 minut. Já držu hukáč. Ať se na to nekoukej, já se na to koukat. No, hele, radši se na to nekoukej. Jako fakt, aby si ti neudělal blbě. Já třeba taky na odebírání sebe nemůžu koukat. Máš tady telefon? No, mám. Mám P3-ku? Ne, nemám. Telefon tady mám. A telefon máš sluchátka? Ne. Já jo. Tak si hodně počítá a pustí hudbu. Tak jo. Pustí prostě nějakého landu nebo ne, nemůžu takový. To natáčem, to mi nejde. Protože landu fakt nevedu, promiň. A já tady to dělám, když mi kerou hodně bolestivý místa. A co je třeba bolestivý? Bolo tě tohle? Ne. Hele, bolí to na boku? No, ale to bolí nejvíc, ne? Tak když mi kérovali bok, tak jsem měl hudbu prostě v uších a... Tak a tady to bolí? Na tom, na předloktí. Mm-hmm. Ne. A ti nemůžu posíkat, protože to natač. Tak mi nic nepošli, já se budu zpívat. Můžu si zpívat. Já umím zpívat hezky. Jo. Tohle, hele. Nevím, jako. Ty ruce klepat ještě víc, jo. Ježiši Kriste. Nechceš fakt, počkej, tak, a ty nemáš žádný písničky v tom? No, já nemám sluchátka. Tady tě držím, ne? Já ale mám blbej ten. Aha, no. Co dělá? Co? Ten tuto.